Kdyby si toho potřeboval, tak byl určitě příručkem na to, protože já jsem mám, ale jestli budu vybrat práce, tak jsem bych nastavil. Já už tam nejsem. Už tam nejsem, ale můžem třeba nějak tam to, když si tady zase do toho. Jsem tak, když si přišel. Super. No, ale tak to je to, že normálně opu aktiv. Aha. Připustím. Musím nějakou sítit speciální sítěčko. Musím jenom názvat příkladu. Potom je rozumím, něco hledám. Super rozumím.